Vážené dámy, vážení páni, představitelé státu a organizací, přeji vám všem dobrý den. Jmenuji se Miroslav Kováč, jsem předseda občanského sdružení Forum a jsem slušný Rom. To, že jsem slušný, dnes říkám proto, že jsem oblečen formálně a lze z toho osuzovat, že zřejmě slušný budu. Jsem také šťastný, že tady stojím na tomto pozemku s váma, se všema, že jste si měřili cestu. A tak mohu spokojeně tady stát, bez obav, aby někdo přiběhl z uší nebo střelnou zbraní, anebo aby mě policie zmlátila do bezvědomí. Avšak co bude zítra, když nebudu formálně oblečen? Mám se bát chodit po zemi svých předků? Mám se bát chodit po ulici, kde jsem se narodil? Nechci v někom zbuzovat nějakou antipatii a svou přítomností obavu o jeho život, aby on si nevzal můj. Situace došla tak daleko, že jsme se vrátili o několik desetiletí zpátky. Vrátili jsme se do doby, kdy vznikal zákon o cigánském zlořádu. I dnes slýcháme z médií různé politiky, kteří vědí, jak stromy zatočit. Kteří by dokonce stahovali armádu z Afghánistánu a nasadili ji proti Romům. Přiznám se, mám strach o život svůj a o život mé rodiny, mých blízkých, o život občanů romského původu v České republice. Mám doopravdy strach. Místo, na kterém dnes stojíme, symbolizuje zlobu lidí. Je symbolem toho, kam a jsou ochotní lidé zajít se svojí nenávistí vůči něčemu odlišnému. Třeba jen kvůli barvě pleti, věrovyznání nebo příslušnosti nějaký menšině. Tato nenávist kdysi způsobila smrt téměř 6 milionů Židů a 0,5 milionu Romů celé Evropy. Lidé, kteří leží tady, nebo kteří tady umírali v mukách, v místě tohoto prasečáku, který je neúctou toho, co se tady ve společnosti děje, ty by mohli vyprávět a mohli by v České republice svědčit, proč ten prasečák tam je pořád. Kdyby tam byli třeba dva občané z Lidic, nebo dva sudeští Němci, nebo kdyby tam spadli dva čeští piloti, tak ten prasečák tam není. Tato nenávist vede i dnešní vládu cílené segregaci Romů. Místo toho, aby vytvořila nějakou novou koncepci vzdělávání, cíleně směřuje romské děti do zvláštních škol pro děti s lehkou mentální disfunkcí. Ačkoliv vláda ví, že tyto lidi následně v budoucnu nemají žádné pracovné uplatnění. Tím pádem se dostávají do sociální propasti a společnost je vylučuje na periferii společnosti do get, které jsou v České republice dnes téměř 400 a je v nich 80 tisíc lidí. Jsou to sociálně vyloučení lidi touhle společnosti. A je to důsledek vládní politiky. V minulosti tyto lidé nacházeli uplatnění v zemědělství, ve stavebnictví, výkopových pracích, různých manuálních pracích. Vláda však svojí nečinnosti dopustila devastaci všech odvětví.
za 23 let zrujnovala celé národní hospodářství a přivedla zemi k miliardovým dluhům. Toto se přímo odrazilo na nejslabší sociální skupině lidí, pro které patří Romové. Vlivem mediální propagace dnes vzrostla nenávist a kritické hodnoty. Denně se stane 1000 nelukrativních trestných činů pro média a jenom 2 lukrativní, které spáchají Romové. Ty pak média prezentují a předstírají je společnosti. Jejich neustálou prezentací je dnes anticiganismem zasaženo 9 z 10 lidí. To je 9 z 10 politiků. 9 z 10 lékařů. To je 9 z 10 potenciálních zaměstnavatelů. Ke všemu politici svými projevy jen zvyšují společenskou antipatii, i když jsou to právě oni, kdo by měl tuto situaci řešit, kdo se v zájmu všeho lidu k tomu řešení zavázal a pobírá za to plat. Základním předpokladem slušného života je vzdělání, práce a bydlení. Ve skutečnosti však většina z Romů tyto předpoklady nedosahuje. Žijí na periferii společnosti stejně tak, jako před desítky lety. Žijí v getech, avšak bez požadavků na autonomní území nebo na svoji samosprávu, protože věří tyhle společnosti. Oni věří, že tahle ta společnost je mezi sebe zahrne. Společnost do integrace Romů investuje miliony korun ročně. Jaký však tyhle peníze mají efekt, když se ty Romové mají začlenit do společnosti, která je odmítá, která je permanentně odmítá, která je mezi sebe nechce. Za posledních pár let se investovalo řadu několika miliard korun do téhle integrace. Tyhle peníze využívají většinou proromské organizace bez účasti samotných Romů. A nebo jsou tam vlastně nějaký Romové jenom jako zástěra pro mezinárodní instituce, které tuhle tu integraci dotují. Jak se můžeme posunout dál, když Romové neparticipují na téhle integraci? Když oni sami ani nevědí, že se pro nich něco dělá. Stojíme dnes na tomto místě, abychom viděli na vlastní oči tu neúctu obětem jejich zloby. Mrtvá prasata nám mají připomínat, jak velká je tato nenávist a jak velká je propast k odlišnosti. Proto vyzývám představitele vlády, zástupci štátu, postavme se všichni nenávisti. Zastavme cílenou genocidu Romů, která pořád pokračuje. Abychom všichni společně mohli vytvářet v tomto státě, v Evropě, hodnoty. Děkuji za pozornost.